Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy a pojďme na Tata Steel na už 10. kolo. Tak, tady vidíte výsledky vlevo. Nahoře vidíte, že to zrovna natáčím době, když se ještě hrají dvě partie. Právě před chvilinkou Gukeš porazil Dončenka. Na to se za chvilku podíváme, to byla moc pěkná partie. No a vidíte sami, že Nepo porazil Dink Lirna, takový, jak bych to řekl, takové malé pokračování toho zápasu mistra světa, ale Ding je opravdu naprosto mimo formu, to si pak řekneme za chvilku. Pojďme teda na tu první partii, kde Alexander Dončenko s LNV 643 měl bílé figury, Gukeš černé figury, ELO 2725. Tak pojďme na to. Hráli tady k D4, kuň F6, C4, E6, kuň C3, CB4. No a bílý tady hrál Rubinsteinovo E3. Přišla rošáda, střelec D3, Rubinstein teda. Rubinstein zde preferoval kuň E2, pak A3 s myšlenkou prostě dobrat tím jezdcem na C3. Talo se střelec D3, D5, C bere, E bere. No a bílý tady pojal tu strategii opravdu docela tvrdě, protože tady zahrál teda F3, to se hraje, F3 je docela logický tah, kde tady ty políčka, má jako pokryté centrální pole a může někdy zahrát E4, ale nyní na C5, mimochodem to je zdravý protiúder v centru, se stalo H4 a pojezdec B6 G4. Vidíte sami, že ten Alexander to prostě tak říkajíc rozjel. Tady H4 není novinka, vidíte, že se tu hraje H5, A6, ale tady dlouho přemýšlel Gukeš a zahrál teda jezdec B6. Vidíte tady, že už potom C5 ztratil nějaký čas, má hodinu 22 zhruba, ten má hodinu 43 zhruba, no a po H4 vymyslel hodně zajímavý manévr jezdcem na C4. Bílý sebral toho jezdce, to je jasné, že ten jezdec tu je velmi nepříjemný, navíc tady visí ten pěšec, takže ho vzal. No a nyní vznikla kritická pozice po zahájení, nebo možná ještě v zahájení, kde bílý zahrál D5. Totiž tady on má dvě možnosti, takové dvě základní možnosti, dva základní plány. Buď udělat teda velkou rošádu, schovat toho krále, anebo zahrát D5, zblokovat tu pozici, nechat toho krále na E1, případně na F2, má valit těma pěšcama prostě kupředu. Má tady Alexander dlouho přemýšlel, nebo relativně dlouho, jo, vidíte sami, no on už předtím tady u toho střelec bere C4 a rozhodl se pro to D5, rozhodl se teda blokovat tady to centrum a toho krále nechat na E1. Měl zahrát rošádu, měl dělat velkou rošádu, má tady po C bere D4, jezdec bere D4, vidíte, že bílý má relativně dobrou pozici podle stroje. Samozřejmě to taková typicky jako chaotická pozice, kde králové jsou na různých stranách. Ale obecně řečeno, ten bílý má dobrou pozici. No, ale stalo se D5, přišlo věž B8, to je logický plán, protože chce zahrát B5, B4. No a ještě nyní měl teda zahrát bílý A4, ale to už je takový tah, který je taky divný, prostě tady hrát A4. Ale on byl rozhodnutý tady útočit na krále. Vidíte, že až nyní, jo, má hodinu 10, se zamyslel na opravdu delší dobu a zahrál teda H5 a po B5 G5. Spustil tam prostě ten opravdu tvrdý bajonetový útok. Stalo se jezdec D7, tady zahrál F4, to je samozřejmě logický tah, bere i to pole E5. No a nyní Gukeš převedl toho střelce do obrany. Zahrál střelec F8, no a na H6 zahrál G6. Tady se nemusí bát těch slabých polí, nebo, no, trošku možná, jo, ale má toho černopolého střelce, to znamená, že může ty políčka krýt. On teda zahrál věž D1, na nyní černý zahrál jezdec B6, jako nějaké nepřesnosti. No a tady se stalo král F2. Vidíte, že podle stroje teda to je tak s otazníkem, ale je pravda, že ta pozice bílého už moc zdravě nepůsobí, ten černý tam má někdy B4, může samozřejmě někdy zahrát i střelec F5. On teda zahrál král F2, což vypadá jako velmi logicky, že utíká z palby té věže. Nicméně tady se pojďme podívat, do jakých taktických problémů se dostal. Přišlo B4, má on samozřejmě uhnul. Je taková kuriozita, vidíte, že stroj tady doporučuje E4. Normálně prostě stroj tady dává koně na C3. A říká, že ještě toto je jakoby nejlepší cesta na toho bílého. On teda logicky ustoupil, jenomže přišlo střelec F2,
a pojedec G3 právě přišlo běž bere E4. To je krásný taktický úder, který samozřejmě mohl ten bílý z dálky přehlédnout. Nebo respektive ty důsledky. Přišlo jezdec bere E4, to musí vzít, že jo? A dáma E7. Nyní ten jezdec je ve vazbě. No a on teda zahrál jezdec F6 šach. Tady se jenom podívejme, že kdyby potom dáma E7, samozřejmě hrozí sf3, zahrál, teda pardon, hrozilo střelec bere E4, kdyby zahrál král F3, tak přišlo by B3, teď ta dáma musí klít toho jezdce, takže dáma C1. No a velmi nepříjemný tah jezdec bere D5. A ukazuje se, že prostě ta pozice je kantáre takzvaně, on hrozí věž E8, a ten bílý král je velice slabý. Ono upřímně řečeno možná potom král F3 jde hned, když E8, jo, vidíte sami jednoduše. Jo, ten mezitah s tím braním na D5 samozřejmě byl asi nejsilnější, ale i úplně jednoduše věž E8. On dal teda jezdec F6 šach, přišlo dáma bere F6, E4. Tady vidíte sami, že kdyby dobral dámu, on mu taky dobere dámu, má dvě figury za věž a hlavně ti pěšci jsou hodně slabí. On teda zahrál E4, tady přišlo dáma D4 šach, král F3. Samozřejmě, kdyby přestavil střelce, tak visí ten pěšec na E4 a vyhraje. No a tady po král F3 další velice hezký tah je dáma bere D5. Vidíte, jak ten Gukesh takticky čaruje a využívá těch vazeb, které tady jsou na krále i na dámu. Tady teda zahrál bílý střelec bere B4, nic lepšího tu nebylo. No a vidíte sami, že vynuceně vznikla taková koncovka. Já už ten stroj vypnu. Ona je objektivně vyhraná, černý má dvě figury a pěšce proti věži, což je jako relativně velká materiální výhoda. Je pravda, že tady má trošku slabého toho krále, ale ta technika toho Gukeshe byla silná. Tady zopakoval tahy, měl málo času, chtěl se přiblížit časové kontrole, zahrál F5. Vidíte sami, že dočasně obětoval pěšce a chce si rozehrát toho krále. Tak, a tady se trochu rozehrály ty bílé věže, no ale tomu černému to nevadí, zahrál střelec D4, to možná ani není pochybný tah. On dal toho pěšce na A7, ale nyní zahrál jezdec C8, velice hezky, jinak ti pěšci bílého jsou všichni slabí. No a tady se podívejte na tu jeho pěknou ideu, že kdyby nyní zahrál věž bere H7, tak by přišlo jezdec E7 a ta věžka tu je prostě kicená. Jo, ten má plán zahrát střelec bere B2, pak se prostě vrátí tím střelcem a utíká do dámy. Takže on teda zahrál věž C7, možná měl zahrát věž A4, ale stejně po král D5 to vypadá, že by to měl prohrát. A pozice si myslím je prohraná pro toho bílého, protože černý pak má motiv kůň F5, visí tento pěšec, neustále visí ten pěšec na B2 a tak dále. On teda zahrál věž C7, přišlo kůň D6, má nyní teda sebral toho pěšce, ale tady je stejně všechno špatně, kdyby šel král E2, tak mu prostě dobere na B2 a postupně to vyhraje. Takže věž bere H7 ani není tak jako s otazníkem, stejně stál na prohru. Přišlo jezdec F7, on zahrál věž G7, on to dobral jezdec H6, ale tady je to prostě konec. Toto už je velice jednoduchá technika. Král D6, kůň F5 šach, dobral na G7 a teď už v rychlosti to je figura víc. A tady to skončilo po kůň bere F4, takže moc hezká partie od Gukeshe a viděli jste sami, že toho Dončenka rozbil, ale on to hrál jako zase velmi sympatické, že Dončenko to hraje prostě agresivně, hraje to na výhru, hraje velice atraktivní šachy a tady vidíte to, že ten nástup H4, G4 nebyl rozhodně špatný, ale v této pozici měl určitě udělat velkou rošádu. Já si myslím z pohledu celé té partie, jak jsem ji viděl a jak jsme se teďka na ně chvilku dívali, že tady byla jakoby ta rozhodující chyba, protože ten bílý vlastně zvolil celý špatný plán. To není jako nějaké jedno rozhodnutí, jeden tak, ale on se prostě rozhodl toho krále mít na E1, případně na F2, z toho pramenili ty další chyby. Měla se stát velká rošáda. Tak, a teďka se pojďme podívat na partii, jako bych partii kola, protože hrál bílý má Nepo, vyzývatel mistra světa nebo toho posledního mistra světa, no a tady mistr světa vidíte Ding Liren. Nepo má ELO 2769, Ding Liren 2780. Než se na tu partii podíváme, já jenom řeknu, že Ding opravdu hraje špatně, to jeho asi už třetí prohra, mám dojem, nebo kolikátá, nebo čtvrtá, nevím.
Tak, jenom řeknu, že Dink samozřejmě hrál, já jako teďka hraje špatně, ale ještě před nějakou dobou hrál opravdu velice dobře, patřil mezi absolutní šachovou špičku, měli ELO přes 2800, víte sami, že dlouho držel rekord neporazitelnosti a tak dále. Opravdu hrál jako extrémně silné a dobré šachy, však byl jeden z mála, kteří dokázali potrápit i Magnuse, ale něco se stalo, dlouho nehrál, měl nějaké zdravotní potíže, já vůbec nevím jaké, to nevím, kdybyste náhodou viděli, klidně napište, kdyby, jestli jste něco četli nebo jestli něco víte. A je pravda, že tady toto, co on hraje, je stín. To je stín, protože dělá opravdu velké chyby, které nedělá, ale jako naprosto zbytečné a tak dále. Není tam vůbec lehko za tak, ale prostě je naprosto z formy. Tak, pojďme teda na tu partii. Nepohrál Španělku, mimochodem Španělku hráli pardon, i v tom zápase o mistra světa. On hrál teda teďka D3. Jo, zahrál D3. No a Nepo tady použil velice zajímavý a agresivní plán, když připravil G4. Zahrál tady H3, to se normálně hraje ve Španělce, aby měl to pole G4 pod kontrolou. No a tady se pojďte podívat, že v tento moment po střelec F8 tady zahrál takový, řekl bych, až brutální tah G4. To je docela drsný tah, protože samozřejmě člověk by mohl říct, že je logický, ale to G4 se třeba hraje tehdy, když je blokované centrum. A tady vidíte, že není zblokované centrum a on přesto hraje G4 a plánuje časem hrát G5, král H2 a prostě hrát po G sloupci. Nepo určitě byl naladěný na to, jako tu partii vyhrát. Tak, stalo se střelec E6, to je celkem logický tah, protože ten střelec na A2 je tady velice nebezpečná figura, takzvaný španělský střelec, takže střelec bere E6, věž bere E6, A bere a G5. A vidíte, že ten bílý naprosto nekompromisně prosazuje ten plán král H2, no a chce zahrát věž G1, pak třeba tam převést dámu do toho útoku, takže tady Dink zahrál určitě správně D5. A vidíte, že bojuje o centrum, stalo se věž G1 a D4. Tady se rozhodl to přetáhnout a vlastně, jak bych to řekl, nějakým způsobem rozrušit to centrum toho bílého, aby tu měl protihru. Zase pozor, pokud by se to centrum třeba by zahrál D bere E4 a pokud by tady nic neudělal, tak stále ten bílý má ten plán, co jsme si ukazovali, nějaké dáma F3, může i zdvojit ty věže na tom G sloupci a samozřejmě zde by měl jako velice nebezpečné útočné vyhlídky. Takže proto on zahrál D4. Přišlo C bere D4, E bere D4 a střelec F4. Jinak vidíte, že doposud ten Dink hraje celkem rychle. Má hodinu 16, samozřejmě Nepo, ten je velice známý rychlík. Tak, stalo se střelec D6, i toto vypadá velice logicky, protože ten černý chce měnit ty útočné figury bílého, aby prostě jednoduše řečeno nedostal mat. Tak, stalo se střelec G3, střelec bere G3, věž bere G3, jestli šlo brát pěšcem, nevím, je to takové zvláštní. Samozřejmě ten bílý to chce vzít věží, no a nadále usiluje o to hrát potom G sloupci na toho černého krále. Tak, dáma D6, nyní vidíte, že tady je nepříjemná vazba. Může tu hrozit něco jako je H5. No, samozřejmě to tam není jako hned, ale může prostě to tam někdy hrozit. Takže on celkem logicky tím králem ustoupil. No a Dink teďka zahrál opět velice logicky věž A8, hraje na volném sloupci a samozřejmě se snaží o protihru po tom volném A sloupci. Talo se dáma B3, ta dáma nejenom, že kryje pole A2, ale napadá teďka bod F7, takže opět velmi logicky přišlo dáma D7. Tady obě strany hrají velice přesně, nebo řekl bych, jako lidsky to hrají opravdu skvěle. Tak, přišlo kůň D na F3, on teď zahrál věž B8. Tady když B8 asi neměl, pokud si dobře pamatuju, tak tady stroj ukazuje něco jiného, jo, vidíte, že je tu něco jako kůň H5 a na věž G4 věž A1, upřímně řečeno nevím, co by se stalo po kůň F6. Ale jakože remízuje, jakože takhle nabízí jako v úvodovkách remízu, ale stroj tady doporučuje věž H4, jo, a už vidím ideu, pozor, tady hrozí kůň bere F7, dáma bere F7 a šach například, podívejte se třeba, kdyby zahrál B4, tak po kůň bere F7, dáma bere F7, věž H8. Tady je taková pěkná, typická, taktická idea. Dobrá, on teda zahrál věž B8, vidíte, že stroj se to taky moc nezdá, tady ten tak je trošku pasivní, jo? Tady měl teda zahrát jezdec H5,
No a po věž G4 teda zahrát podle stroje nějaké věž A1 šach a kůň A5, ale to jsou takové varianty strašně konkrétní. OK, on teda zahrál jednoduše věž B8, ale to samozřejmě není jako prohrávající chyba. Vidíte, že Nepo tady jakoby nevyužil podle stroje šanci, že měl zahrát teda jde H4. On teda zahrál dáma C2, přišlo věž B6. No a tady se právě blížíme té kritické pozici teďka po věž G4. A pokud ten Dink nezvládá ty kritické pozice, mimochodem už je to ve více partích, tak znovu jenom můžu zopakovat, to ukazuje, že je z formy a že prostě něco není v pořádku, protože samozřejmě to byl hráč, který ty kritické momenty zvládal bravurně. No a nyní ta bílá dáma může jít na velmi nepříjemné pole C5. A proto tady měl zahrát teďka černý dáma D5, mimochodem ta dáma tam je velice aktivní, takhle ji centralizovat. A vidíte, že podle stroje ta pozice v rámci nějaké, jako dává, já jsem chtěl říct dynamické roviny, jako dává tomu bílému nějaké plus, ale je to prostě velice ostrá pozice. No, jenomže tady Dink zahrál věž B8, ta, který jakoby vypadá dobře, protože tu věžku dává do hry, jenomže tady je velmi nepříjemný tah dáma C5, pozor, ono to je otazný vykřičník, ale je to silný tah. Jo, dáma C5 je určitě velice silný tah od toho bílého. A ta dáma na tom C5 stojí extrémně aktivně, prostě tady napadá všechno, co se dá. No a Dink dokončil ten svůj manévr, zahrál věž D8. Tady vidíte, že to nejsou dva otazníky, jako není to dobrý tah, ale dva otazníky to určitě nejsou. Ale vidíte, že najednou je to prostě plus 4. Nicméně teďka měl velmi hezký úder, bílý měl E6. A po F bere E6, kůň E4. A tady se podívejte, že ta dáma na C5 navíc ještě napadá koně na H5, vidíte sami. A ten jezdec tady kryje vidly na F6, protože ta pozice jinak řečeno úplně kolabuje. Kdyby zahrál dáma D5, to je opravdu jediný tah, protože jinak tam všechno viselo, tak tu je moc hezký taktický motiv věž G5. Dáma bere C5, věž bere C5 a teďka vidíte, že ta věž napadá oba ty jezdce, no a tady je to konec. No, on teda zahrál jezdec E4, vidíte, jako otazník furt asi stojí na výhru, ale že prostě měl tady tu moc hezkou taktickou šanci teďka s tím jezdec E4. On teda zahrál jezdec E4 hned, no a teďka teda Dink měl zahrát asi dáma D5, ale dívejte se, ona ta pozice je stejně prostě špatná. On už taky neměl tolik času a teďka v jaké formě mu ta hlava prostě z nějakého důvodu pracuje prostě špatně, pomalu, zadrhává se a tak dále. No a tady zahrál dáma E6, což se mu hned zhroutila ta pozice. Měl teda zahrát dáma D5. Nicméně po dáma bere D5, věž bere D5, přijde velmi nepříjemný tah věž G5. A teďka vidíte, že ten jezdec, když uhne, tak je vidla na F6. A kdyby zahrál G6, tak je tam věž bere H5. A po G bere H5 je vidlička. Takže stroj tady, kdo poručuje, takové crazy jezdec B4. Je docela možné, že Dink počítal tuto variantu, nebo je to vysoce pravděpodobné, no a viděl tady to věž G5, no a řekl si, tak prostě to je konec, figura méně. Ale ještě tu má jezdec B4, to samozřejmě je těžké počítat dále. A tady po věž bere H5, kůň bere D3, to není tak jako ještě úplně jasné, protože ty figury toho bílého nejsou jako úplně nejlépe postavené. A hlavně ten černý tu má protihru, jakože má falangu pěšců. Byť jako objektivně vidíte, že stojí ten bílý na výhru, ale tady by to ještě nebylo tak jako úplně easy. No, Dink zahrál ale dáma E6, přišlo tady k věž H4, G6, on teda ještě tady zahrál věž D5, pardon. On ustoupil tou dámou, teď zahrál G6, jinak co s tím koněm. No a tady po kůň F na G5 se černý vzdal. Proč se vzdal? Visí dáma teďka, vidíte sami, na tom E6. Další motiv, co je věž bere H5 a po G bere H5 je kůň F6. A aby toho nebylo málo, tak tady ještě motiv dáma A8. Tady právě stroj ukazuje, že kdyby zahrál dáma bere E5, přišlo by dáma A8 šach. Jezdec D8, tady se podívejte, že kdyby představil věž, tak visí ten jezdec, jo, na věž D8 je dáma bere C6. A ještě jedna taková samozřejmě důležitá věc, kdyby ustoupil králem, zahrál by například král G7, tak přijde dáma bere C6. No, a kdyby tady kdyby teda představil toho jezdce na D8, tak teďka přijde moc hezká kombinace věž bere H5,
G bere H5, dáma bere D5, dáma bere D5 na kůň F6. Taková velice hezká vidlička. Takže tady ta pozice prostě praská potom kůň F na G5. Ještě se můžeme podívat, třeba kdyby šel dáma E8, tak je tam věž bere H5, G bere H5, kůň F6. Prostě on nemá tou dámou po kůň FG5 nějaký rozumný ústup, kdyby šel na F5, nekryje toho koně. Takže přichází dáma A8 šach s tím, že visí. No a kdyby toho koně přestavil, tak visí věž na D5. Takže tady se vzdal. Moc hezká partie od Nepa, taková typická jeho nátlaková, velice agresivní, prostě znovu opaku, úplně typické pro toho Nepa. A Dink je z formy. Tak, no a vidíte sami, že se nám dohrává už poslední partie. Yu Wenyun hrála krásně, to jako opravdu smekám, s tím Parhamem měla výhodu, prostě měla jako příjemnější koncovku. A nakonec to teda skončilo nějakou remizu. A to teďka nechci analyzovat, ale vidíte, jo, tady má prostě výhodu těma bílýma a Parham jako měl co dělat a nakonec to teda skončilo remizou. Jinak ta Yu hraje opravdu velice silně, jo, jako hraje výborně. No a tady, než to ukončím, tak se podíváme, toto je teda jako fakt řežba. Tady ta partie, to je opravdu řežba, co hrál, nebo ještě hraje Max Nodirbekem, jo, vidíte, bílé figury má Max Warmerdam, černé figury Nodirbek Abdusatorov. Můžeme v rychlosti se na to podívat, opravdu v rychlosti. Hráli přijatý dánský gambit, kde ten bílý zvolil takovou jako klidnou variantu a černý samozřejmě vyrovnal, protože má dobrou strukturu s tím, že ten střelec není na C8, nebyl někde tu, tak samozřejmě to není dobré, ale má toho aktivního střelce na G4. No a tady ten Nodirbek spustil F5, dívejte se, a B5 za chvilku. Hrál to docela agresivně, tak bylo jasné, že to chce vyhrát. Hrál to velice silně těma černýma. No a tady někde v H5, dáma G6, znovu pak ukazuju to opravdu rychle, se pak na to můžete v klidu pomalu podívat. Tady postřelec D6 zahrál kůň B4 a teď zahrál velice silně F4. To je výborný tak, protože tím tahem F4 on pomáhá, tahuje D3. Navíc se podívejte, že měl dost času ten Max, měl teď už jenom 18 minut. Přišlo teda E4, kůň D3. No a někde tento moment začal ten Nodirbek to hrát prostě slabě. Zahrál kůň bere A4, to není vyloženě chyba, ale prostě lépe bylo zahrát B4. A pověš E3, kůň D5, prostě mu chytit tu věžku, jo, ta věžka prostě neujde, no jako chytit, on má teda ještě věž E4, ale tam stojí velice špatně, může i teoreticky obětovat tu kvalitu, třeba kdyby zahrál dáma bere B2, ale po kůň bere E3, FE3, to je právě velice nepříjemné dáma D3, protože visí ten kůň a visí ten pěšec. Tak no, bílý by možná mohl král 2, jak má stroj, no ale pod C5 je to špatně. Tak on zahrál teda bere A4, no a tady ještě udělal nějaké nedobré rozhodnutí, no a najednou se ta pozice strašně zkomplikovala. Jo, to je samozřejmě strašný chaos, co tu je. No a vznikla taková pozice. Podle stroje 0-0-0. Teďka teda vidíte, že to měl asi vzít na tom A4. Jo, měl zahrát bere A4. Ale tady Nodirbek to trošku přepálil, zahrál teda dáma G4 a tady pozor, zahrál výborně bílý A5 s vykřičníkem. To je velice silný tah, protože se ukazuje, že ten pěšec na A6 je slabý. No a tady pověž G6, dáma E4, věž D8, měl teď černý zahrát E5. Když jsem viděl, jak to stroj ukazuje, tak se vám přiznám, vůbec to nechápu. Jako prostě nevím, jo, co to, nevím prostě, jo. Samozřejmě, když teďka tady budu tahat ty varianty, tak ten stroj mi jako bude ukazovat nějaké varianty, ale to je jako, jenom mám si říct, že to je prostě extrémně těžký tah. Prostě tady zahrát E5, jo, kde on je prostě milionkrát na tom E5. Samozřejmě, když to vezme dámou, tak je tady mat na G2, ale může to vzít D5, může to vzít F5, může i F5 přetáhnout, je to prostě velice obtížný tah. On ho nezahrál, Nodirbek, zahrál tady, která věž D6. A nyní po král E1 se dostal prostě do obrovských problému. On prostě sebral toho pěšce, sebral na B4, na který je zajímavé, že daleko silnější bylo kůň C7. A podle stroje ten bílý je přivyhraný. No ale i po kůň bere B4 to není medulízání, teďka měl teda zahrát nějaké dáma E5. No a tady se znovu ta pozice dostala do 0-0-0. Jo, velice, velice těžké na počítání. No a můžeme se podívat teďka na tu konečnou pozici.
jak vypadá, jo, taková opravdu velice tvrdá taktická bitva, extrémně náročná pro obě strany, protože tady musí počítat spoustu věcí. Na toto je ta jakoby závěrečná pozice. Teďka, co vidíte, co vidím já, je to 49. tah, jež F6 podle stroje. Je to rovná pozice. No, je pravda, že bílý má dvě figury proti věži. Černý má dva pěšce, ale ty figury jsou velice aktivní. Jako, mělo by to skončit remízou podle stroje, ale tady se může stát ještě leccos. Důležitá věc ještě tady, jenom když se podíváme, že ten má 25 minut, ten má teda 10 nebo 9 minut, ten čas tu může hrát velice důležitý faktor, nebo jako může být velice důležitý faktor, protože to je přesně ta pozice, kde se dá velice lehko něco přehlédnout a udělat hrubou chybu. Tak, já vám teda děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.